Milane, hektický závěr. Vlastně celý druhý poločas byl hodně hektický. Jak jsi to viděl z brány a kolik těch krizových situací jsi tam cítil? Byl ten druhý poločas taky, jaký jsme čekali. Co jsme si říkali v kabině, že Bohemka určitě na nás trošku naleze. Přidá tam potom vyšší hráče a bude to tam jenom sypat ze strany a to se nám potvrdilo. Super, že jsme to dneska uskákali a důležitý 3 body. Jedenkrát dostala Bohemka míč do sítě, ale ten offside byl celkem jasný. Viděl jsi to stejně a byl sklidný, že to nemůže zvrátit VAR? Já jsem vůbec nevěděl, že to offside byl, takže potom, až jsem se podíval na pomezního, který tam zůstal stát, tak jsem doufal, že to budou zkoumat, offside to bude. Hodně ve vzduchu zbojoval a musel zbojovat, bylo to složité, protože oni tam dali Prekopa, dali tam Necida, všechno vysocí hráči, tak bylo to těžké s nima svádět ve vzduchu souboje? Jo, sypali to tam a jsem rád, že jsme tam dneska všechno odskákali, chodili tam do toho tvrdě, takže myslím si, že dneska cena 0 a ceny vítězství. Co jste si řekli před utkáním, jestli vstoupit do něho tak, jak těch předchozích, protože prvních 10-15 minut jasná převaha na míči, pak to držení míče bylo také na naší straně, byť šance se střídaly asi na obou stranách? Jo, řekli jsme si, že chceme vstoupit jak do těch zápasů předtím stejně a myslím si, že se nám to podařilo. Bohemku jsme nějaký závary tam měli, ale myslím si, že jsme měli víc ze hry a ta druhá půlka to už nebyl prostě, už to nebyl hezký fotbal. Jak moc těžké bylo, hlavně možná mentálně, zvládnout ten závěr, kdy jsme byli v 10 po vyloučení Rigginiho, vlastně obrácená penalta, nebo respektive VAR zrušil. Fanouškovská atmosféra tady velká, tlak domácí velký, jak bylo těžké to ustát v bráně? Já si myslím, že to je to jedno, že to bylo pro všechny kluky těžký a věděli jsme, že to takhle bude, že už ten závěr prostě bude jenom o tom stát 16 a někam to odbouchat a to se nám povedlo. Hřiště musel místo Hoffiho srub, ale s ním ta trojka stoperská fungovala celkem dobře. Myslím, že i ten tlak trošku jakoby zeslábl ze strany Bohemky. Musím ho pochválit, naskočil tam super, odehrál ty balóny všechny tak, jak měl, hrál to jednoduše a odehrál to slušně. Je ten dnešní 3bodový zisk náplastí na tu domácí porážku se Sigmou a definitivně vyhnaná z hlavy? Tak myslím, že tu porážku jsme vyhnali hned a jeli jsme sem s tím, že prostě chceme vyhrát. Vyhrát chceme každý zápas a to, že minulý víkend to nevyšlo, prostě to bylo, to se prostě stává, to je fotbal.